Ahojte, vítám vás u dnešního videa a dneska je to úplně jinačí video. Nazvala jsem to lákačka aneb, co mám doma. Co si pod tím názvem představit, to hned uvidíte. Bude to lákačka na to, co chci číst teďka v brzké době. Není to třeba lákačka na měsíc listopad a to z jednoho jediného důvodu. Já nikdy nevím, co budu číst a co bych vlastně, jako co bych chtěla číst, asi vím, ale co budu číst, to nikdy nevím. A když si to stejně napíšu, tak to stejně nezdržím. Vždycky mám chuť na něco jiného. Takže já bych to nezdržovala, mám tady hromadu knížek, je to 15 knížek dohromady, to je strašné číslo. Z toho 5 mám přečtených, takže mi zbývá 10 a 2 zrovna čtu. Od minulého videa, což bylo týden s knížkou, tak jsem přečetla asi 10 stránek, což je příšerné, já vím, ale já prostě teď nestíhám. Tenhle týden absolutně nestíhám, takže si myslím, že týden s knížkou bude až za 14 dní, že to bude takový dvoutýdenní video. No ale abych to nezdržovala, tak se na to rovnou vrhneme. První knížka, kterou tady mám, tak to je Říše temnot Krvavý polibek. Už je dávno přečtená, takže se k tomu nebudu vyjadřovat dál. Na hraně zapomnění, úžasná kniha, taky přečtená. Čísla chaos, dech, PS miluju tě z jedné knihovny a to v Trutnově, protože tam stále nemají otevříno, budou tam mít otevříno až 2. listopadu, takže já se budu snažit i přeobjednat zubaře, abych tam mohla jít jakoby najednou a ne příští týden ne, tak zubaři a další týden prostě to. Takže se to budu snažit přeobjednat a pak vám hnedka ukážu úlovky z knihovny. Tak, teďka začnu dělat ty, které čtu, tak to je Dokonalý pár. Stále, ale posunula jsem se, teď už jsem na 166, předtím jsem byla 130, takže 30 stránek. A Železný polibek, tam jsem přečetla asi 2 stránky, což je teda strašné. Tak, no a co už tady máme? Tak, začnu asi nejznámější momentálně knížkou, která letí internetem a světem a já nevím čím vším. A všichni ji chtějí a já ji mám. A je mi to strašně trapné, ale vím, že na tu knížku prostě čeká spousta lidí a já ji mám doma. Je to Labyrint útěk a já jsem hrozně ráda, protože se mi hrozně líbí ta obálka. Ona je úplně dokonalá. A já ji mám prostě doma, nečtu ji. Přitom já prostě jsem si řekla v neděli, že nebudu číst knížky na přeskáčku. Takže já jsem si to seřadila, přesně jak má jít, která jsem si vypůjčila nejdéle, které mám nejdéle doma. A tahle vyšla jako druhá knížka, až po jedné ještě, takže snad se k ní dostanu, ale strašně se na ní těším. Takže Labyrint útěk. Nemám k tomu více říkat, protože každý ví, o čem ta kniha je, jenom tak zrychleně dostane se do labyrintu, prostě vyveze ho výtah a tam prostě čeká na něj další chlapci, které tam taky uvězněli a každé ráno se otevírá brána do toho labyrintu a oni běžci hledají cestu, večer se uzavírá jednou. Takhle to je ve filmu, takže opravdu nevím, jak je to v té knížce, já jsem viděla kousek filmu. Jednou běžci nedoběhnou a Thomas se vypraví za nimi do labyrintu a těsně, prostě už tam je takováhle mezírka a on se tam vecpe a prostě běží za těma běžcema, že jeden byl raněný. No, jako těším se na to hrozně, protože se píše, že v tom labirintu nepřežije ani jednu noc, což určitě ten Thomas překoná a já v to doufám a hrozně se na to těším. Tak, další knížku, tady mám Vteřinu poté. Jestli jste viděli film Den poté, tak já doufám, že to bude něco podobného. Protože já mám hrozně ráda katastrofické filmy. Je to trošku divné, ale opravdu mám. Takže by mě hrozně zajímalo, jak to popíšou v té knize. A tahle knížka právě mi brání v tom labyrintu, abych to četla. Takže hned jak dočtu tuhle, tak začnu Labyrint. Takže to je Vteřinu poté.
Vůbec nevím, o čem to bude. Ale doufám, že teda to bude katastrofické. No, uvidíme. Další knihu tady mám. Trilogie Chaos, kniha první, Hlas nože. Je to teda trilogie, ještě jsou dva díly. A vlastně ty druhý a třetí, Temný ráj a Válka hluku, jsou tady. Tahle, já vůbec taky, já jsem na to četla recenzi, to vím, na databáze knih, a strašně se mi líbila. A teď zrovna jsem koukala prostě, že ji mají u nás v knihovně, tak jsem ji okamžitě popadla. A ani jsem si jako bez znova nepřečetla, o čem to je, takže je to nejspíš tady, co čtu, tak je to román pro mladistvé. Takže hrozně se na to těším. Další knížku, kterou jsem si půjčila, je to asi minulý pátek. Tak je to Jen jeden den. Je to, jestli se ptáte, ano. Ten pátek jsem natáčela Týden s knížkou a říkala jsem, že si jdu pro rezervovanou knížku, takže to je ona. Jen jeden den. Tahle knížka jsem si zaregistrovala, protože ani nevím proč. Já jsem na ní taky četla recenzi a prostě teďka myslím, že znovu. Teďka vyšla roku, tyjo, než to ale najdu, 2013 v New Yorku. Takže teďka musela být 2014, si myslím. No a je to taky trhák, protože na tom bylo hrozně moc taky jakoby rezervací. A já jsem se dostala mezi mezi ty první, což je super. Vůbec nevím, o čem ta knížka je. Já si vždycky přečtu recenze a kouknu na obálku, to se mi líbí. A registruji si. Takže já opravdu nevím, co od ní mám očekávat, ale snad je to nejlepší. Takže Jen jeden den. Pak tady mám Tajný kruh zasvěcení, kniha první, od autorky Upíří deníků, Říše temnot a všechno tohle. Tahle autorka je hodně známá, protože napsala spoustu knih a je taky uznávaná. I já před ní smekám, protože tolik knížek prostě, některé jsou horší, některé jsou nejlepší, takže Tajný kruh. Vzala jsem si ji, protože jsem chtěla vědět, co ona napíše znova. Určitě to bude zase Upíří čarodějky a tohle to nadpřirozeno. A chtěla jsem hrozně si to přečíst už jenom kvůli té autorce. Takže autorka. Další tady mám Označená škola noci 1. Tohle bude něco o bohyni, co jsem teďka pochytila z té zadní stránky. Ale já opravdu z těch knih, co jsem vám ukázala, opravdu nevím, co očekávat, protože já jsem to vždycky popadla, že se mi to buď líbilo, nebo že mi to doporučila kamarádka, takže opravdu nevím. Označená škola noci 1, proč jsem si to vybrala? Tak ptala jsem se kamarádky, takže recenze kamarádky, a ta říkala, že super, že ještě má vlastně, no asi 12 dílů má tahle série, takže jsem i proto chtěla si vzít tuhle. Takže tam asi taky, jakoby ona říkala, že je to úžasné, že se do toho taky zamilovala, do toho příběhu a do toho děje, že to všechno procítí a tak. Nevím, co od toho očekávat, ale doufám, že se mi to bude líbit a těch dalších asi 11 dílů, že taky přelouskám. Teďka tady mám už pouze dvě knížky a to už jsou takové romantické, trošku romány. A to je Ukolébavka, Umění rozchodu. Má takovou jednoduchou obálku, řekla bych, takovou prostě jakoby originální. Remy nevěří na lásku, ale láska si ji pak najde, nejspíš to jsem tak pochytila. Tahle knížka, taky tyhle poslední dvě doporučení kamarádky. Já jsem chtěla něco trošku letního, takového, jako aby mě to připomnělo, že teď už je zima, a tak abych se připomněla to léto trošku, protože já miluji, jako nejlepší roční období je pro mě léto a jaro.
Takže zima a podzim, no podzim možná. Ale tak jako, jak v čem? Spíš jako to teplo je lepší než ta zima, jo. Ale ta příroda je taky hezká v zimě. No ale to jsem odbočila. Takže jsem si chtěla vzít něco na léto. Nevím, jestli zrovna Ukolébavka je na léto, ale ta druhá knížka jo. Takže takový, bude to takové romantické čtení. Další tady mám Amy a Roger na cestě. Krásná obálka, mimochodem. A já vlastně, tohle je právě báječné čtení nejen na léto. Takže tohle už je, že mi to trošku připomene léto a jaro. A hrozně se mi líbí, že v té knize, až to najdu, jsou pardon, takovéto popisky. Že opravdu je vidět, kde třeba byly nebo tak, což je úplně super. A tu knížku, to úplně obzvláštní, je úplně originální. Protože v žádné jiné jsem toho ještě neviděla. Vzadu jsou ještě fotografie z těch cest a má to 410 stran. No, vlastně ani ne. 399 stránek, no 400 stránek. A ani jako bych řekla, že to je mnohem víc teda než 400 stránek. No uvidíme, ale taky se na ní hrozně těším. No ale je už daleko za těma knížkama, co jsem vlastně asi tak dělala ten seznam. No první teďka, co budu číst, tak to je to. Vteřinu poté a potom labirint. Jestli jste někdo četl z některých těchto knížek, které tady mám, klidně mi napište. Budu ráda za všechny jakékoliv recenze, i záporné, i kladné, protože já budu jenom ráda. Nevím, co si o těch knížkách mám jakoby představit, vím asi co zhruba, ale bylo by to super. Tak jo, takže tohle bylo asi teda všechno pro dnešní video. Jak jsem říkala, týden s knížkou by mohl být až za těch 14 dní, pokud se mi vlastně, jo, bude. Jelikož dneska jsem přišla pozdě ze školy, přišla jsem o 15:30, pak tady jsem měla ještě kamarádku. Zítra přijdu o 16:30 a musím připravovat ještě nějaké věci. V pátek vlastně máme ve škole diskotéku, takovou tu jen tak jako. A takže jdu nakupovat do bufetu a potom jdu na diskotéku, takže to vůbec nebudu číst. Možná, že si knížku vezmu do školy a budu si tak jako pod lavicí, no znáte to, když je nuda třeba na němčině, je strašná nuda. Ale pšt, se nesmí nikdo dozvědět. No a takže asi tak. Já teda doufám, že bude tenhle týden a když bych možná přečetla za víkend něco, což bych mohla, tak bude třeba v neděli video. Nebo v pondělí. Ale opravdu nevím. Opravdu teďka tenhle týden toho bylo fakt hodně. Protože já jsem vlastně v pondělí byl jediný den, když jsem přišla brzo. No, brzo. A včera možná, no. Včera, no. Vlastně včera, v pátek, v pondělí jsem toho měla hodně, takže zase takový, no, hrozný prostě. No a to jsem zase tak jako odbočila, no. Co jinýho? Asi to bude všechno. Takže mějte se hezky. Jestli jste to četli, napište jakékoliv recenze a to. A já doufám, že se vám video líbilo a jestli byste chtěli víc takovýhlech lákaček, tak klidně mi to napište, já budu jedině ráda za každý komentář, který napíšete, mě to hodně inspiruje a abych mohla točit dál, tak jo, takže mějte se hezky.